Ahojda, já vás vítám u dalšího Minecraftového videa ze Skyblocku. A takhle vypadá můj skin, teda teďka nebude takhle vypadat, ale jak teďka na něm dělám, ještě na něm makám a bude takhle nějak vypadat v finále. Já teďka jinak natáčím na notebooku, takže jsou menší lagy, já se omlouvám, já ještě edituju video, natáčím to na nočasově, takže ten trošičku slabější, než by měl být a asi tak no. Dneska se tam půjdeme kouknout toho neteru, já jsem vám to slíbil, že se tam dneska půjdeme kouknout, takže tam jdeme. Já myslím, že ještě nikdy nebyl. Tak uvidíme, kde nás to takhle nějak logne. OK, logne nás to. Ale to je docela dobrý. To je hodně dobrý, tohle to asi upravili. Já jsem viděl na videu, že to mělo jakoby takhle udělaný. Jo. To mají dobře udělaný. Dobře. A teď jsme se spavili nebezpečně. Takže já si jdu pro nějaký bloky, abych si to tam udělal, nějaký schody, protože jsem tam viděl, že tam není moc místa. Jsme v pohodě 6 kostiček. Kolik je 5+1? 6, viď? Si myslím. Tak, a my se tam teďka jdeme teda kouknout. Je to teda tady. Jo. Ale tady se nám vygenerují 2 portály. Hustý. Sugarcane. Tak to si všechno pozbírám. Tyhle ty věci. Doufám, že tady nebude teďka Geist. Tak. Hele, tady je jenom jedna houba. Jo, dobrý, jsou tady 2. Dobrý. Tak, tady to mělo být takhle bezpečný. Jo, dobrý. Tím všechno funguje. Nahrává zvuk. Tak, jdeme domů. Dneska teda máme sugarcane, a ten, jo. My si uděláme nekonečný zdroj vody. Tak. Dobrý. Tak. Kosniček bude stačit. Vyrostla meloun. Jo, haha. Tak my si uděláme nekonečný zdroj. To vím, jak se taky dělá, myslím takhle nějak, ne? Doufám, že jsem to ještě nezapomněl. No, doufám, že ne. Ručky žádný nemám, protože jsem troubák, nepřipravil jsem si to dopředu. Tak, nekonečný zdroj máme. Pecka. Mám to využívat na trapky, samozřejmě. Tak, já jsem trošičku těžil, víte, že mám tady nějaký cobblestone. Mám tady birch sapling, který si schovám, i kamžitě si ho schováme, protože jako to je hodně zásný sapling, tady, houby, tak to samozřejmě taky. Tak, jestli zkrácíme to dřevo, protože nám nějak dochází, takže štěstí, že nám takový vyrostl na let's play, zrovna. Dneska bych se chtěl vrhnout zase nějaký stavění, nebo spíše baráků. Hele, tam máme to zamrzát, což teda je docela škoda. Já si tam teda můžu dát sleby, ale... Nebo si můžu udělat pec, kterou ještě nemáme, já jsem ještě neudělal pec. Takže to je hodně blbý. Já jsem se hodně zranil, to musím se zabít. Tak, máme pecičku. Petička. Tak. Hodíme to tam. Uděláme si nějaký takhle aspoň ze 3, aby jsme měli nějaký zásoby. Fakt jako dřevo mi docházelo. Konečně nějaký zase. Se padne nějaký sapling, už mi padl, mám 5 saplingů plus, hele, jabko. Hnedka sežeru. Jinak dlouho nebyl let's play a myslím, že byl. Jo, už byl dávno, tohle to je hodně přetočený dopředu, takže už jste dávno viděli nějaký, jo, no, takže už dávno nějaký let's play byl, jo, my se nažerem, protože můžem,
Konečně máme nějaký zdroj jídla, konečně můžeme mít melouny, tady nám to roste docela rychle. Mám tady další, takže... A je tam pigmen. A toho bych si chtěl docela zabít, hele. Počkej, tak toho zabiju. Toho chci zabít, hele. Dámy a pánové. Já ho chci zabít, protože pigmeni jsou hodně vzácní. Ty vole, jsem se ho lekl. Hele, on mi tady chodí. Pojď sem. Karamba. Mám plný HPčka. A? Padl? Nepadl. Škoda. Škoda, že mi nepadl ten. Gold. To je hodně velká škoda. Fuck. To je velká škodička, protože mě by se gold hodil. Docela hodně dobře a využil bych ho na přestavě vesničanů, takhle budu mít takovou plošinku, kdyby se tam náhodou spavnul. Udělám si nějakou trapku určitě teďka někdy, ale to až v příštích let's play. Budu těžit hodně sněhu, protože ta trapka bude ze sněhu, samozřejmě budu mít sněhovou farmu. Zatím jsem se teda nedostal žádný farmě, takže bychom si udělali nějakou easy farmní, třeba na druhé straně, tam by mohlo být docela dobrý ten. Tak já tam půjdu, uvidíme, jestli tam teda jako máme nějaký potvory, nemáme samozřejmě ráno. Tady máme teda ještě nějakou díričku, takže tu se ještě asi zrušíme dneska, protože jako na co nám to tady je. Já čekám hlavně na čarodějky, protože ty čarodějky mi budou dávat redstone, železo, myslím, že můžou dávat zombíci. To nevím. Na mrkve a tak dále, takže se fakt těším mít trapku. Tu tady chci mít hodně efektní. A teďka se tady musím dávat pozor, abych nesletěl. Tak počkat, tak to nějak vykombíme. Tak, tenhle ten let's play nebude tak dlouhý, protože jsem trošičku nachlazený, to jsem ještě zapomněl říct, že jsem trochu nachlazený, bolí mě v kriku a chodím do školy, takže to je ještě horší. Takže uvidíme. Uvidíme, jak nám to dneska vyjde. Já teda budu v úrovni stavět v té úrovni. Taková nejlepší úroveň, podle mě, k nastavení. A taky jsem si chtěl najít k normálním, když hodně lidí to asi nebude vědět, ale když tenhle ten cít dáte do hry normálního světa, tak vám tam bude ukazovat, jako, tak to bude stejný jak tenhle svět. Takže se těším a budu si muset najít nějaký vítr, nějaký na ty větrovky, jakoby na tu farmu. Tak, tady máme teda takovouhle, já si tady udělám ještě plošinku možná, nějakou hodně velkou, abych tady fakt to měl. A taky bych musel, já si ještě dojdu pro cobblestone. Já jsem zapomněla tu nejhlavnější věc a to potřebuji mít 2. To je teda velký problém. Tak to počkat, to si taky musím dělat dneska. To ještě bude hodně hardcore, protože mi tady dochází suroviny. Já se teda dám vypíkat tady k šárkou, na to úplně nechci, ale OK, vypoužiju to. Tak, ale si tam doběhnu, nebo spíš doběhnu, já si tam udělám sleby. Sleby. Takhle nějak, aspoň bych měl.
60 slabů, to je dobrý. Kyblík. Ten jakoby nechci ztratit, takže já si fakt musím dávat pozor. What? Tak. Fakt si musím dávat pozor, aby se mi to nepodařil. Takže dám si ho semhle. Dám si sem radši takovouhle zábranu, aby to nezamrzlo. To hodně asi bude více lidí vědět, ale tak kdo to třeba nezná, tak teďka říkám. Tak. No, tak aby to šlo. Já budu samozřejmě stavit tady, že jo? Já chci stavit hlavně tady. Jo. Tak, vodu si vezmu. Uklidím jí. Tak, já zase nemám hlad. No to mě pokakej. Tak to nevadí. Tak. Doběhnu si domů. Vezmu si... Uklidím si to. K mým dalším videem, teda mým dalším teďka projektem bude podstavět, jakoby, ne podstavět. Budu muset udělat k všude na ostrovech 2 ty. To jsem už dělal, já jsem to nikdy neudělal. Teď jsem myslel, že to je hodně dobrý. Já za kamerou vytěžím hodně cobblestoneu zase. To bude zase pickaxey. Využiju takový fígl můj, to vám neřeknu, jaký fígl. Ale mám docela dobrý těžení. Jak těžit, takže dám prostě myš. Podložím si ji třeba kafem, nebo něčím, prostě nevím. A budu takhle těžit. Tak a my teďka budeme takhle dávat ty bloky, že jo. No, to jsem docela dobře vychytal. Jo. Klídeček úplně. Jo, tady jsem teďka nedal, že jo. Nekdy bych s tím spadnul, že jo, jako docela to je dost materiálu, když si to vezmete, tak to není úplně málo. Ale jako pár hodin se nad tím tvrdnu, ty práce. To mi dopřejte to štěstí, abych nespadnul. Tak. Já si teďka udělám takovou plošinku. Jak proč to takhle chci dělat, protože bych se mohl stát, že třeba chtít kopat trošičku do země, jak prostě vykopnu to a tam bude hnedka ten. Tak proto to chci mít aspoň 2 kostičky, někdo to dělá 3 kostičky, podle mě to je už hodně. Protože 3 kostičky, kdo by chtěl kopat takhle, že jo. Jako nevím. Takový zbytečný. Zbytečný matroš a já teďka... Jak byste chtěli zjistit, jako já teda nevím, nebo já bych chtěl zjistit. Jestli, jako je to takový cheating, jo. Ale nebojte, nic si nebudu cheatovat, já něco zkusím. Dáme mody 1. Tak a pojedu. Jo, uvidíme. Jo. Dámy a pánové, tady vidíte, že Skyblock není omezený svět. A dá se tady kopat dál. Tak to je dobrý, ale jako.
Já jsem to chtěl v životě někdy zkusit, jestli takhle jako se dá dostat někam k dál, než jako, jestli fakt jako existuje nějaký jakoby konec skybloku. A zdá se, že existuje. Fakt, že jo. Když jsem si myslel, že to je kravina. To není možný a fakt to není, fakt to je možný. Že jako skyblock existuje jenom takhle, že to je takhle vykopaný, nebo vykopaný, přes chunk loader, nebo něco takového, nevím, jak se tomu říká. Nějakou špínu na monitoru, nebo spíš na notebooku. A když to... Tak jsem zpátky, restartoval jsem Minecraft. A... Myslím si, že se teďka lognu a budu úplně někde jinde. Jo. Ono to je ještě pěkná dálka. Oh shit. Tak dámy a pánové, já se ztratil někde ve vesmíru, nebo tak to počkat, tak to já střihnu Minecraft a kouknu se, kde to jsme. Takže počkejte a budu asi už možná doma. OK, jsem zpátky, já jsem se tady našel ty hranice, takže bych to měl vědět. To na 62, jsem docela vysoko. Tak, zatím můžeme letět. A takhle bychom měli jet. Až do 71. Minus. Tak. Ty vole. Fuj. Dobře, našel jsem to. Pecka. Dobrý. Vypínám game mode, to je úplně nejhlavnější věc. Jo. Dobře. Jako dobrý, no, jako ten game bych si mohl nechat, jo, ale ne. Tak teď se lognu a bude tam creeper. Sadím se na 100%, že tady bude. Nebude. To se stalo historicky prvně. Tak jo. Já půjdu domů radši. Nechci tady spadnout, nebo aby mě tam někdo zabil. Tak jo, došli jsme domů. Tyvo, to je Enderman? Ne, dobrý. Tak jo, tohle bylo fakt o kuličky. Jsem se bál normálně, jako, že se ztratím už navždy. Samozřejmě, jak u mě se to stává velice často, ale u vás třeba ne. Tak jo, já bych asi normálně počkal na ráno, ale my budeme fajtit teďka. My budeme fajtit, což jako nevím, jak dopadne. Budeme fajtit, já chci najít nějaký čarodějky. Čarodějky z důvodu k redstoneu a glowstoneu. Ty jsou úplně nejhlavnější u mě, teďka čarodějky a hlavně chci mít normální vesničany, že jo. Takže vesničany taky. Vlastně, že se tady teďka nebudou spanovat, tam mám se ty slepy, že jo. Taky dobrý fígl. Ale já se sem udělám torčky. I tak, nikdo tam teda není jako, takže to mě hlavně naštvalo. Možná ten skin ještě změním, to uvidím, jo, uvidíme, jak teďka budu hrát. Jak se mi to bude líbit. Tak, děláme torčky. Z dřev. To mělo stačit. To vezmu. Tak. Takhle to vezmeme. Takhle to uděláme. Máme asi nějaký dřeva už jako normálně takhle ty.
takhle. A uděláme ty pochodně. K pochodně z důvodu, že to chci mít osvícený. Nechce, aby se nějaký spadl nějaký příšerák, to by bylo hodně nehezké od něj a nechce, by mě zabil. Takže by jsem hrál hardcore, tak by byl fakt velice opatrný. Se nebojte, že já už hrál jednou hardcore a bylo to fakt těžký. Dostal jsem se k tomu, že jsem měl monster trapku a pak mě zabil kostlivec. Kecám. Ne, spadl jsem z té monster trapky. Bylo to úplně fail. Jo, to je takový hajzlát. Tak pojď, hele. Pojď. Střílej. Pojď, hele. Šup, šup. Ty vole, mě trefí, jako jo. Takový skillshot, jo. Já nechci, aby spadl dolů, dámy a pánové. Super kost. Nice. Kostička moje nebeská. Tak, jdu na druhou stranu. Tam teďka to osvítím. Takhle. Další kostlivec. To ne. Ne. To je hodně blbý. To je hodně blbý nápad. To je hodně blbý nápad, tam radši nejdu teďka. Radši si tady osvítím ten ostrov. Abych tady měl bezpečno. Dám si sem torčky a tak dále. Ten kostel se teďka bude pronásledovat, dám jen čím mě dá, já jsem mrtvý víceméně. Tak teď si musím tady vypěstovat melounek. A já asi přemýšlím, no, uvidíme. Tak, jídlo tady zatím nemám, zatím se nám tady nespadla žádná kráva, nic, to je asi jasný, protože prostě to nejde. Ale teďka, my tady nemůžeme zasadit houbu? What the fuck, really? Takže mi vezmeme tu lávu. Jasně, já ji naberu, já ji zruším, dobře já. Ach jo, už to nejde. Proč to tak nejde? Proč? Zrušil jsem si tady torčky a furt to nejde, tak to je really? No stejně really teda. Tak jo. Zítra ještě škola, takže jinak dneska je čtvrtek. Takže ty videa vycházejí hodně často a teď se zabiju, že jo. Úplně jasný. No kam mám skočit jako? No tak to je... dobrý. Dobře já. Že jsem novíkom byl. No, aspoň mám plný hlad. Ne, to jsem nechtěl dělat teďka. To jsem nechtěl udělat. Dobře, no, tak to takhle cheatnem. Cheatnem si hlad. Dobře. Tak. Krumpáč. Co tady děláš? Co tady děláš? Dobře, šípy, další to. Super. Stejně spavnul ten hajzl, takže super, dali jsme ho. Že to nejde. Aha, už vím. Ne, to nejde. Hele vážně, to nejde. Tak to nechcete, jako, to nechcete. No to fakt nepůjde. Ne. Tak jestli teďka nepůjde, tak normálně nevím. Udělal jsem všechno.
Nejde. Hej, ne. To není možný, ne? Jo, už to jde, konečně, sláva. Tak, my se pěstujeme boumíl. Dobře, ještě o jedno ví, že jo. Víte co? Já to udělám asi za kamerou. Protože jako... To není možný. To není možný. Tak jo, ještě jednou uděláme ještě jeden pokus. Tak já... Tyjo, nevím dneska, tyjo. Dneska nevím. Tak. Teď to uděláme. Jo, tady je voda, já jsem vůbec... Ne, no nikdy bych se do ní netrefil. Tak jo, bez tak bych se do ní netrefil, že to je úplně jedno. Hele, takže, teď si tady uděláme takovouhle věc. Že já už to asi ukončím za chvilku, to není takovou, nechci to mít pen dlouhý. Ale jako, jestli to nepůjde, tak končím. Tak já to udělám za kamerou, já budu hrát už za kamerou jenom teďka. Budu sbírat kosti a tak dále. Uvidíme. Budu těžit. Tak jo, doufám, že se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like, tam je to pod videem. Koukněte se na popisek, protože tam vždycky děkuju za vaši sledovanost a uvidíme se u dalších let's playů, či multiplayerů, či na Honzo, na Axeovým kanále, který tady je. Teda, který bude asi v popisku videa, pokud na to nezapomenu. Už se mi to takové několikrát stalo. Tak jo, mějte se a zatím ahoj.